Pome. Začínáme jackem, budeme otvírat ze zhora dolů, jo? Tady potřebujeme... Já si sundám ty brýle. Abych viděl ty barvy. Tak tohle je hodně v prdeli. To jsem rád, že normálně jack... Kamo, ani jeden wild? Co to kur... 180 korun. Tak to už, jestli se dostaneme na 20, tak to budeme muset asi hodně modlit. Žádný wild? To ti jebe. GG. To bude v píči, já už to cítím teď. Jestli jako tady ty bonusy začínají takto, tak je to v píči. Tady ještě dostanu desítky a končíme uši. Full screen jacku. Pět? Je kolik? To je 100x? 50x? Tak rý. Rý. To nedá rý, to už by dalo. Nice. No. Já bych chtěl vidět full screen. No! Oh. No! Didi. Ale je to víc jak 100x, takže dobré. Ještě rý. Konec. Tak ne. OK. Ale už bych mohl dostat ten full screen. Aspoň jednou. Milan tady měl, myslím, full screen. Ne? No. No! Jo! Yes! Je tam! Ty píčo! To je ono. Ještě jeden. Dámy a pánové, 400x? Já si myslím, že hodně v pohodě. Tady vůbec nevím, co dělá bonus. Vůbec. Nevím. Proč to svítí? To bude málo určitě, že to je trash symbol.
500, no. Takhle. To ti tady spadnou vždycky? Aha. Kila. Kdyby dostal 4, tak by to byl juicer. Jo. 50x, no. To je masakr, že nespadl nikde jinde. Dva tisíce. To je to lepší než... Lepší než 180 korun. A poslední. Fruits go multiply. Tady furt čekám na dobrý bonus. Takže třeba... Třeba to bude teď. Potřebujeme re dostat. Oh. 537 korun, nádhera. Takže končíme s 28 800. Vůbec se s tím neser a dej tam dva jokery vedle sebe. Aaaa, ty pičo! Tak to ti zajebalo. Za 500? To mám spolení. Oh, ty píčo! To ti jebe. To jsem měl dát za 500. Mildo, ty jsi takový tupec, úplně tupec vyjebaný. Tupec jsi, Mildo. To ti zajebalo asi, ne? Čum na to, kámo. O! Co se tady děje, chat? What is this, bro? What is this? Good luck, borci. Good luck. Ať vyhraje ta nejlepší skupina. Ten 3 wildy dopředu. Pade? Přenerý. Další stříle pade. Bože můj. Bože na nebi. A první big win. Si bych řekl i poslední. Wow. $2,600. To je docela hit paráda, ne, chat? Pan Wild Job, tak se ukažte. Jestli tady dostaneme aspoň 10k, pak se na to zvědavej. Čau, líbí se mi vaše procenta od Tokia? Nevidíš, ne, jak nám to sype. Startujeme.
můj první bonus tady, jo, v životě, to nám byste věděli. A Rý, pojď, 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 pojď. Tam ještě je. Tam Rý. Co máme Rý? Rý. No to mě poser. Ach jo. To si děláš prdel ze mě. To si ze mě děláš doslova prdel.